Ahoj děti, podíváme se na stranu 7, sčítání a odčítání po stovkách. Dívám se na úvodní žlutý rámeček, tady to je dost podrobně vysvětleno, ale podíváme se ještě na video, třeba to tady bude ještě znázorněno. Tak, 700 plus 200 rovná se na čem? Si to ukážem na číselné ose. Takže 700... Ano, našli jsme na číselné ose plus 200, to znamená doprava, přidáváme plus 100, plus 200, rovná se 900. Nyní si to znázorníme na penězích. Takže 700, to je 700 korun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Plus 200, to by měly být 200 koruny dohromady. 700 korun plus 200 koruny je 900 korun, takže 700 plus 200 rovná se 900. Sčítání zaměníme za odčítání tisíc, najdeme na číselné ose, minus 300, čili pohybujeme se doleva, ubíráme 3 stovky, rovná se 700. Asi si to ještě ukážeme na penězích, tisíc, to je 10 100 korun, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 tisíc, ano, je jich 10. No a minus 300, urbereme 300 koruny, zůstalo nám 700 korun, což rovná se 700. Tak, tady máme závěrečný přehled. A my se na něj podíváme ještě jednou, protože je to vlastně ta úvodní tabulka. V první třídě jsme počítali 7 plus 2, rovná se 9. Dále jsme přidali 7 desítek plus 2 desítky, rovná se 9 desítek. Čteme 70 plus 20, rovná se 90. No a nyní jsme to rozšířili na stovky. 7 stovek plus dvě stovky rovná se devět stovek. 700 plus 200 rovná se 900. Podobně očítání. 10 minus 3 rovná se 7. 10 10 korun minus 3 10 koruny rovná se 7 korun. 100 minus 30 rovná se 70. No a jak to vypadá na stovkách? 10 100 sto korun minus 3 100 koruny rovná se 700 korun. 1000 minus 300 rovná se 700. Podíváme se na první cvičení a hnedka si to vyzkoušíme. Takže je to tak lehké, že já vždycky řeknu příklad a vy ho řekněte a budeme to kontrolovat. 4 minus 2, 2. 40 minus 20, 20. 400 minus 200, 200. Podíváme se na cvičení B, kde je sčítání. 5 plus 4 rovná se 9. 50 plus 40 rovná se 90. 500 plus 400 rovná se 900. Já si myslím, že tohle je. Tak jednoduché, že to už nyní chápete pro jistotu. Ano, máme to všechno dobře, no vy si dodělejte C a D a já si myslím, že sčítat a očítat po stovkách do tisíce už umíte.